Aktivní záloha je součástí ozbrojených sil České republiky, která se zřizuje na základě branného zákona. Příslušníci aktivní zálohy jsou civilisté, kteří se několik týdnů v roce věnují vojenskému výcviku a zbylý čas se věnují osobnímu nebo rodinnému životu a svému civilnímu zaměstnání. To na můj povel. Levo, bok. První řád 2 kroky, druhý řád krok, před, pod. Aktivní záloha se využívá především pro doplňování ozbrojených sil za stavu ohrožení státu, za válečného stavu nebo při vzniku nevojenských krizových situací, zejména k pomoci při živelných a ekologických pohromách. Důvodem, proč aktivní záloha v naší zemi vznikla, byla dána snahou dočasně početně posílit naší profesionální armádu. To pro případ náhlého zvýšení nároků na ozbrojené síly České republiky větším počtem vycvičených příslušníků ozbrojených sil, kteří by v takových situacích naši profesionální armádu doplnili. Kromě toho tímto náš stát umožnil dobrovolníkům, kteří chtějí pomoci v případě ohrožení vlasti, se zapojit do vojenského života a podílet se na obraně státu. Příslušníkem aktivní zálohy se může stát každý občan České republiky, muž i žena, který už dosáhl 18 let, ale ještě nepřesáhl věk 60 let. Dalšími podmínkami pro zařazení občana do aktivní zálohy jsou jeho zdravotní způsobilost, trestní bezúhonnost a uzavření dohody o zařazení do aktivní zálohy. Tuto dohodu s občanem uzavírá krajské vojenské velitelství na dobu 3 let. V případě uchazeče o službu v aktivní záloze, který v minulosti neprošel povinnou vojenskou službou, musí zájemce nejprve absolvovat kurz základní přípravy v době trvání 6 týdnů. Poté musí každý rok absolvovat vojenské cvičení v celkové délce do 3 týdnů.